Před 5 lety paní zástupkyně ředitele Míša Gasior přišla s nabídkou, jestli bych nechtěla tady učit, tak jim je těžší práce na slavnostech, které tady jsou v obci. V prvé řadě bych řekla, že pokud učitel pro ten svůj předmět nehoří, tak těžko asi zapálí, podnítí ty žáky nebo mladé lidi. Učit prostě 20 žáků a více na nástroje současně je to velmi náročné. Já bych radši, kdyby bylo více, ta hudebna, kdyby byla zařízená více těchto možností. A hlavně stabilní místo, abych nemusela ty věci přenášet. Takže chci vést žáky k tomu, aby se rádi vzdělávali, aby byli moudří.